Čtvrté kolo hokejové šance ligy nabídlo mimo jiné i souboj Vsetína s Porubou. Domácí vstoupili do zápasu nejlépe, jak mohli. Po gólech Smetany, Indráka a Zemana vedli Valaši v 7. minutě už 3-0. Tento stav se držel až do 36. minuty, kdy Vítek přihrál Březinovi a ten téměř v samostatném nájezdu navýšil střelou nad vyrážečku. V poslední třetině přidali po gólu Vlach a Majdan a Poruba odjela ze Vsetína s debaklem 6-0.